Rasta byl umělec a rastafarián, který se rozhodl postavit malé baharské domy, které na svých fasádách budou vyprávět příběhy. Tyto domy měly být bezstřešné, aby lidé mohli vidět oblohu a spojit se s přírodou. Rasta se rozhodl, že při tváření těchto domů bude meditovat. Chtěl, aby každý dům měl svůj vlastní příběh a aby lidé, kteří je navštíví, se mohli inspirovat a najít v nich klid a pohodu. Začal stavět první dům a při každém kroku se snažil udržet svůj klid a soustředění. Pomalu ale jistě se dům začal rýsovat a Rasta se cítil šťastný, že dokáže svou myšlenku realizovat. Když byl dům hotový, Rasta na jeho fasádu namaloval příběh o tom, jak se setkal s Rastafarim a jak se jeho život změnil. Lidé, kteří se dům rozhodli navštívit, byli fascinováni a cítili se jako součást příběhu. Rasta se rozhodl postavit další domy a každý z nich měl svůj vlastní příběh. Stavěl je s láskou a péčí a každým dnem se zdokonaloval. Lidé začali chodit zdaleka, aby viděli tyto nádherné domy a slyšeli jejich příběhy. Rasta se cítil šťastný, že dokázal svou myšlenku přenést do reality a že dokázal lidem přinést klid a pohodu. Jeho domy se staly známé po celém světě a Rasta se stal slavným umělcem. Ale pro něj to nebylo důležité. Důležité bylo, že dokázal lidem přinést něco krásného a že dokázal svou lásku k přírodě a Rastafarimu přenést i na ostatní.